Vítězkou dámy České republiky pro rok 2023 se stává dáma s číslem 5, Anna Benešová. Dámou České republiky 2023 je finalistka s číslem 5, Hana Benešová. Hned jak jsem vás poprvé viděl, tak jsem věděl, že vyhrajete a ono se mi to splnilo. Jak jste na tom byla vy s tím doufáním nebo s tou vírou, že budete první? Já jsem si hrozně věřila, protože jsem na tom makala celý rok, tak jsem si říkala, že by to tak prostě mělo být. Ta vaše scénka neměla absolutně chybu. Jak dlouho jste ji připravovala, chystala, kdo ji vymyslel? Vymyslela jsem ji já, protože jsem věděla, že do téhle soutěže jsem se přihlásila proto, abych zpívala, protože se bojím zpívat, tak jsem si říkala, že teď právě ta příležitost to zlomit. Ale jinak postupně jsme na tom jakoby pracovalo víc lidí, dost kibiců do toho kibicovalo a nakonec to dopadlo takhle. S kým oslavíte ten váš titul? S rodinou. Vy jste dcera vinaře, jste se svěřila ve svém medailonku, které víno máte nejradši? Já jsem sice dcera vinaře, ale víno nepijí. A co pijete, když už teda něco pít musíte, třeba přípitek, narozeninám? A tak nějaký martiny si občas dám. A z nealko nápojů? Coca-Colu, protože tam mě vždycky takové jako nabudí a občas to potřebuji zbudit. Dala jste si ji před dnešním finálem? Ano, dala.